Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o podpisu, nepodpisu prezidenta republiky poté o tématech z Prahy, to znamená dozimetr se nám vrací a spoplatnění vjezdu do centra hlavního města Prahy. Samozřejmě dnes také o boji s dezinformacemi, to bude zvlášť pikantní, o aktuálním stavu státního rozpočtu na rok 2024. Poté vám tady ukážu první čtení novely insolvenčního zákona a ve dvojím metru to bude o tom Jací sportovci z Ruska a Běloruska k nám mohou a jací nikoliv. Jdeme na to. A začnu podpisem prezidenta pod novelu řešící předčasné důchody. Protože to tohle bylo docela zajímavý příběh. On vlastně říkal, že to nejdřív bude vetovat, možná, možná, že to nepodepíše, možná, že to podepíše. Tady vidíte ten článek, který je z 31.8. ve tři čtvrtě na 10 večer. Přičemž tedy ta novela měla platit od 1. 9. od 1. září. Takže nad tím vlastně prezidentovým nepodpisem, nerozhodnutím kroutili hlavu úplně všichni. Nerozumím tomu, proč nemůže dát jasné stanovisko. Buď že to bude vetovat, tudíž sněmovna to bude muset přehlasovat znovu, a tím se to celé posune, nebo prostě řekne, že podpis pod tuto novelu nepřidá a tím se od toho distancuje. A nebo, jak to udělal nakonec pan prezident, že se podepsal prvního devátý, tudíž to celé vlastně se posune o měsíc později. Takže ta Zpřísnění pravidla pro předčasné odchody do penzí a ty valorizace důchodu toho, co jsme projednávali v létě ve Sněmovně, tak nebude platit od 1. devátý, ale od 1. desátý. Takže to, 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 to byl takový, jakoby ping pimpong. Nakonec si trofám říct, že prezident tím svým rozhodnutím vyslal přece jenom jeden nějaký vzkaz směrem k vládě, a to jest, že se mu nelíbí ta vládní novela, že to bylo velmi narychlo sestavené a že on vlastně byl postaven před hotovou věc, aniž by musel nebo dodržet tu svoji lhůtu, kterou má na podpis, což je 15 dnů. On byl vlastně jakoby tím systémem, jak se to furt ta vláda, jak všechno jde, jde rychle, tak aby to podepsal, aby to podepsal rychleji. A on jasně dal tudíž najevo, aspoň to já si beru z toho pozitivní, protože jinak je to samozřejmě zmatek, že jo, tak si beru pozitivní z toho to, že on dal jasně vládě najevo, že teda fakt ne, že teda když má 15 dnů, tak ho nikdo nebe nutit, aby to podepsal sedmý, osmý den, aby se to všechno stihlo, protože vláda všechno nechává na poslední chvíli. Tady tedy druhý odkaz, že to nakonec tedy podepsal a teďka jsem si pro vás tady připravil vlastně další pokračování této věci print screen, prezident skázal vládě, že není automat na podpis, tak to je první nějaké jasnější stanovisko, jakkoliv to tedy podepsal, tak to jenom o měsíc jako posunul, ale stejně to podepsal. Tady je docela zajímavá věc. Miloš Vystrčil, předseda Senátu, se v úvozovkách pustil do prezidenta, že změna zákona o důchodovém pojištění byla pro všechny dispozici v Senátu od 28. července. V Senátu byla schválena 23. srpna. Beze změn a on se podivuje, proč to panu, prezidento, to, proč to panu prezidentovi trvalo tak dlouho. No, eh, dobře na něj reagoval jakýsi Daniel Morávek, který tam vlastně vypočetl všechny ty lhůty. Podívejte se, jak kam my se vlastně dostáváme, jo, do jaké situace. Vláda to nechává na poslední chvíli, respektive řeší věci za pochodu. Někdy, a vy víte, že já to říkám dost často, Ona dává návrhy, které jsou nepřímo retroaktivní, což je za mě i tento případ. A my pravděpodobně se i v tomto případě obrátíme na ústavní soud. Ale potom všechny ty další instituce potom jsou hrozně honěný, aby to všechno dohnali. No a tady ten Daniel Morávek to propočetl. Senát zákon projednal za 26 dnů, lhůtu měl 30. Tudíž jakoby spotřeboval 87 té lhůty. Prezident zákon podepsal za 9 dnů. Lhůtu měl 15, jak, jak, už jsem tady řekl, tudíž spotřeboval 60%. Tudíž jako méně než Senát je to reakce na Miloše vystrčila. Takže to klidně mohl ještě podepsat o tři dny později a byl by na tom stejně jako ten Senát. Tady vidíte, jak se různě, jak se ty, různě ty instituce přehazují eh, tu odpovědnost. Tak za mě je to takový drobný, eh, drobný posun, eh, drobný posun u prezidenta. A tady máte další článek, kde on se už jakoby vysloveně aktivně brání, že nic nezdržoval a že naopak vláda to měla naplánovat lépe. Prostě ty lhuty, když jsou, tak jsou. Já neříkám, že to má jak senát, tak prezident vždycky udělat až ten poslední den. Ale prostě není možné jako to naplánovat tak, že potom ty instituce budu nutit, aby, aby vlastně na všechny ty lhuty se vykašlali a udělali to, co nejrychleji. Oni se taky musí prostudovat, má nějaké poradce a podobně. Takže tady tohle to byl ten případ podpis, nepodpis, veto a tak dále. Tak, teď se dostáváme do Prahy. Praha, dozimetr, Jiří pospíšil, opět se to vrací zpátky. Zaznamenali jste to v médiích, já k tomu několik poznámek. Tady máte odkaz na Deník N, který o tom Obšírně psal. Ku podivu, to je zajímavé, že ostatní média to nepřevzala. Jo, jindy z deníku N, zejména když je to něco proti hnutí, ano, tak se to jako šíří dynamicky. Tady jsem to viděl jenom na deníku N a občas někde něco problesklo. No, tak to, to byla taková poznámka pod čarou. My jsme požádali o svolání mimořádného zastupitelstva, aby jsme tam tohleto projednali, aby jsme tím nerozředili to řádné zastupitelstvo, nekontaminovali tímto bodem ty věci, které se týkají chodu hlavního města Prahy, kde rozhodujeme o miliardách a teďka bychom to, tohle dali jako první bod a tím by se všechny ty ostatní důležité body posunuli někdy do noci. To je opravdu nedůstojné hlasovat v noci o, o důležitých věcech, které ovlivňují život Pražanů. Co mě na tom zaujalo? Za prvé, proč Piráti do posud mlčí, že ty se k tomu nevyjádřili, ale ve volební kampani to komentovali velmi agilně, aktivně, sbírali tím hlasy voličů, jak jsou oni transparentní, jak oni se s tímhle s ním vypořádají. Teď jsem nezaznamenal i být jedinou větu, takže já se na tom mimořádném zastupitelství jich budu ptát. Druhá poznámka je, že nám se nakonec tedy podařilo sehnat podpisy, to bylo v pondělí, těsně předtím, než natáčím tento díl, takže to podepsalo 14 zastupitelů hnutí ANO, 3 zastupitele za SPD a 9 členů rady. Tohle Dohromady 26 zastupitelů, ke svolání je potřeba třetina ze všech, třetina z 65 je 22, takže jsme to splnili. Já jsem to okamžitě poslal na podatelnu a panu primátorovi. Z toho, jak jste slyšeli, je patrné, že se nepřipojili zastupitelé za Praha sobě. Nevím proč, když kritizují Jiřího Pospíšila taky, ale nevím, proč nechtějí mimořádné zastupitelstvo. Nerozumím té taktice. Nevím, jestli tudíž ta kritika Jiřího Pospíšila je proto, že jim vadí Jiří Pospíšil, anebo je to nějaká cesta, jak rozbít tu koalici, a místo části spolu jít zase do koalice s opozice, jo? jo, zatímco od nás je ta kritika autentická. Něco kritizujeme, svoláváme zastupitelstvo a Praha sobě něco kritizuje, ne, jako opoziční, druhý opoziční blok nám nepřidává podpisy. Jak je to možné? Tak, no a když už jsem teda mluvil, tady máte odkaz na úplně aktuální článek, že se nám tedy podařilo, se sbírat ty podpisy a zastupitelstvo mimořádné bude, nevíme kdy, teď je to na primátorovi. No a tady se vrátím k tomu, jak piráti tedy bojují s korupcí, tak jsem si tady vytáhl, máte tady print screeny z jejich programu a z jejich komunikace ve volební kampani. Tvrdý boj s korupce a hospodářskou kriminalitou. Kdo krade, ten se musí bát. Kdo po něm Jde, bát se nesmí. Kdo po něm jde, bát se nesmí. Zostřeme boj s so hospodářskou kriminalitou a uhlídejme si desítky miliard ročně. Tady další. Razantní boj s korupcí. Ke korupci se stát staví jako lenoch k dietě. Prsí se a začíná, že začíná cvičit a přitom po nocích tajně chodí do ledničky a tak dále. Přečete si to dál. Třetí ukázka. Piráti a starostové představili velký protikorupční program a konkrétní kroky pro boj s šíbry. Plán ušetří miliardy korun daňových poplatníků. No tak to je komické, že v tom vlastně v tom dozimetru jde především stan. Teď se ukazuje nově, že i top 09. Je podezření, že některé ty peníze, černé, šedé, podezřelé, se vlastně podílel na jejich volební kampani. Takže oni vlastně tím, že kandidovali stan Piráti spolu, to je, může být zajímavý paradox, tak ty podezřelé peníze věnovali na kampaň bojující proti korupci a proti a za boj s šíbry. Jo, tak to je fakt jako zajímavý paradox. No a teď jsem si pro vás připravil takový vhled i do minulosti. Podívejte se na to 29. červen 2022, tedy dva měsíce nebo tři měsíce před volbami, Piráti chtějí, aby pospíšil rezignoval na všechny magistrátní funkce. Jenom připomenu, že tehdy on byl zastupitel, jo, nebyl člen rady, zastupitel. Oni chtěli, aby odešel. Další z 3. 8. vidíte, že to nebyl jenom jednodenní nějaký výkřik. Styky s mafiány a lhaní. Piráti znovu vyzvali pospíšila k rezignaci na magistrátní funkce. Opět i v 3.8. byl pouze zastupitel. Dnes je náměstek. Je náměstek primátora vedle Pirátu. Takže tam vidíte jasnou nekonzistentnost ze strany Pirátu. Praha, jdeme dál. Věst do centra za 200 korun. Tady to vidíte. Stručný komentář. Už jsem to v médiích několikrát, několikrát, několikrát řešil. My s tímhle zásadně nesouhlasíme, dokud nebude dokončen minimálně ten vnitřní obchvat, to znamená městský okruh, tak nemá smysl tyhle ty věci řešit. Tím méně nemá smysl je řešit solitérsky, individuálně na úrovni jedné městské části. Protože vy to vyřešíte možná v tom místě, ale zkomplikujete to v jiné části té městské části, ale především to pak zkomplikujete i jinými městským částem, v tom, v tom případě třeba Praze 2, a Praha 2 pak v tom případě si řekne, tak já taky budu solitérsky si říkat, tady ne, tady to spoplatním. A když to udělá Praha 2, Praha 3 a tak dále. Ne, Praha je jako celek v těchto věcech, zejména ve věci dopravy. Nikoliv jako 57 samostatných městských částí navzájem se jako válčících, abych tak řekl, ve vztahu k dopravě a kdo komu uleví a kdo komu udělá problém. To znamená, my Tohle to nepodpoříme, vůbec to není na stole. Za mě osobně je to mlhá e, právě před tím předchozím tématem, před tím dozimetrem. Protože já jsem točil spoustu reportáží o tom, jestli podpoříme ten spoplatněný věst do centra, ale mnohem méně jsem odpovídal na otázky týkající se právě toho dozimetru a těch nových e, informací. To je zajímavé, protože tohle to opravdu na stole není, protože na tomhle není schoda ani v rámci koalice jo, na tož, aby to směřovalo k zastupitelstvu, do zastupitelstva. Tak, a teď jdeme opět klasika, boj s dezinformacemi. Tak, bojují s dezinformacemi ti, se ukazuje, kteří je potom sami vytváří. Tady krásný komentář na hlídacím psu, který ukazuje, že když je někdo podezřelý, v tomto případě Tomio Okamura, tak už vlastně ty faktčekři ani nekontrolují e, ty kontrolory, ty ověřovatelé, kteří napíšou, že Tomio Okamura e, šíří fake. Tak už to tam normálně to potvrdí a jedou jakoby dál. Proč oni jako podezřelí e, tak to neskoumají? Už se opakovaně e, sekli. V tomto případě e, jde o tu, e, poštovní, o tu fotografii poštovní poukázky z úřadu práce v hodnotě 96 000. E, Kterou dokonce nějaký anonymní Facebookový účet Alf Board, oznámil, označil, že to že jde o fake news, o hoax. Nakonec se zjistilo, že nikoliv. Teďka nebudu zkoumat, že je to nějaký sociální příspěvek pro devět dětí, z nichž tři má paní z Ostravy v pěstounské péči a údajně to za dva měsíce zpětně. Normálně dostává 40 000 korun měsíčně, odpověděla novinářům. Teďka neskoumám ten obsah. Teďka zkoumám to, že někdo skutečnou poštovní poukázku, skutečný print screen něčeho e, označil za hoax, za fake. A už je to opakovaný, opakovaný stav. Dejte si ten článek, zase, tam, zase tady najdete odkaz. Tady ten samotný autor e, napsal i vlastně stručně na Twitter, Fake 96 tisícová účtenka na sociální dávky, fake bílý prášek brněnské primátorky, tam také, že to byl fake, že to bylo osaranžované. Dostávali občané SMSky od fake prezidenta Petra Pavla o mobilizaci. Já bych tam se zjistil, to jsem taky tady točil přece, že žádné takové SMSky neexistovaly. Případy špatných faktčeků ukazují, že chabý boj s dezinformacemi řízený emocemi, vlastním názorovým přesvědčením a nedostatečnými důkazy. V hlavní roli publicistický web manipulátoři.cz. Když jsme u manipulátoři.cz, tak já tady Janu Žabkovi to rozšířím. Zase to tady vidíte, ať to máte přehledně, bytě to jsem tady už ukazoval. Na Farážovi nebyl zrušen účet kvůli názorům a po měsící omluva aktualizace. Na Angelu Farážovi byl zrušen účet kvůli kvůli názorům. Takže tady, jak vidíte, ti, co mají kontrolovat, tady bych řekl nomen omen, manipulátoři CZ, tak dost manipulují opakovaně, říkají, že něco není pravda, aby se pak ukázala, že to pravda je. To znamená, tady je potřeba k tomu nepřistupovat zaujatě, což tady evidentně je, a tendenčně, ale profesionálně, nestraně a nerozlišovat, nositele těch názorů. To je, furt je to dokola. Když ten názor je nositel ten špatný, tak už vlastně oni do toho jdou rovnou téměř, že to je hoax, že to je fake news. A když jsou nositelé ti správní, tak už se to tak moc nekontroluje. Jo? A tohle to je výsledek. No, eh, abych tu absurditu tady jakoby dotvořil, fakt jako do konce, tak si představte, že starostové Vladimír Baláš, místo předseda ústavně právního výboru chtějí. Že za zhlání ve volbách i ztráta mandátu ve sněmovně se chystá nová pravidla pro kampaň. Nechci, aby se další politik prolhal k vítězství ve volbách. Stačilo, že Miloš Zeman se tak do prezidentského úřadu dostal dvakrát. A teď mi po co jsem vám tady předtím tři minuty popisoval, že i ti, co to kontrolují, tu pravdu, se nesčetně krát seknou, pak se musí omluvit, jak, to teda, jak, jak by to teda jako probíhalo. Jak je tohle důvěryhodné od představitele stanu, který má za sebou dozimetr? Podívejte se, co se děje teďka na úrovni vlády. Oni slibovali, že nebudou zvyšovat daně. Zvyšují. Oni vlastně cokoliv oni říkali, tak nedodrží. Teďka hned da následující další téma tady pro vás mám. A zase, to už je to lež? Je to lež? To znamená, měli by přijít o ten mandát nebo ne? Další totiž téma mám pro vás, návrat ke státnímu rozpočtu, jak jsem sliboval. Tady vidíte. Tak původní schodek 210 miliard byl vyhlášen slavnostně v polovině května e, ze strany vlády. V červnu už Ministerstvo financí pracovalo se schodkem 235 miliard. No a teď nám aktuálně oznámili, že ten schodek bude 252 miliard. Je to politické rozhodnutí, rozpočet je politikum, nejvyšší politikum. Takže na začátku 210 v květnu, teďka 252. A my nevíme, jak to vlastně dopadne. Ministerstvo financí to nahrálo 31. Prosince, eh, 31. srpna pardon, do systému, už to musí do konce srpna nahrát, pár minut před koncem. Takže zatím je rozdíl 42 miliard a my nevíme, jakým způsobem se to bude dál vyvíjet. V tom případě podle Vladimíra Baláše by nevím, minister financí měl si rezignovat, protože lhal. Tohle je fakt čisté politikum. Oni ta čísla říkat nemuseli přece v květnu, ale oni se prostě prsí. 210 miliard, jsme lepší než vláda, hnutí ano. jinou je to 235, není to 235, je to 252. Oni to nemuseli říkat, mohli připravovat rozpočet a teďka dát jedno číslo. A to je přesně právě o tom. Takže kdo tady lže, kdo tady neříká pravdu? Tak, tak jsem se takhle rozčil to byl návrat ke státnímu rozpočtu. Tady jsem si našel docela zajímavý citát, a tím bych se rozloučil v této první rubrice. Zajímavý citát olomouckého člena ODS Richarda Beníška z květnové konference ODS. To mě zaujalo. Vedení sedí na pódiu a má pochválné projevy, jak jsou dobří a odvážní. V prvních řadách sedí ministři, poslanci jejich asistenti, kteří tomu freneticky tleskají. A my ostatní vzádu na to koukáme. Proky říkáme, jak je stát obalený tukem, a je potřeba ho zbavit špeku. A pak na to rezignujeme. Já si myslím, že to ani nepotřebuje další komentář a my jdeme na ochranu spotřebitele. V této rubrice se nejprve budu věnovat prvnímu čtení novely insolvenčního zákona, kterou jsme projednávali minulý týden. Jde o tisk 491, kdyby to někoho zajímalo, hledal by to na stránkách poslanecké sněmovny. O co jde? Zejména ta největší změna je zkrácení té délky odlužení na tři roky nejenom pro ty dluhy vycházející z podnikání, ale i pro fyzické osoby. V tomhle tom případě jdeme na drámec, Té evropské transpozice, protože ta směřuje právě na ty podnikající fyzické osoby a na to, že vlastně to urychlení toho odlužení má směřovat k tomu, aby oni se zase vrátili do systému a vytvářeli pracovní místa. Tak my to děláme nad rámec, dobře, e, fajn. Já jsem před několika lety měl na to trochu jiný názor, ale vzhledem k té situaci, jak se tady teďka vyvíjí, e, tak pojďme do toho. Nicméně by bylo dobré, ale potom to odlužení zpřísnit. A já jsem rád, že to v tom návrhu je, protože já už jsem to navrhoval vlastně minule. To jedno zpřísnění je, že se zase prodlouží ta doba, kdy je možné opět jít do odlužení. Dneska je to 10 let, jo? po 10 letech znova můžete zažádat a jít do insolvence z 10 na 12 let. Další zpřísnění je, že už to další odlužení, když už někdo půjde po druhé, tak už bude na pět let, klasicky, jako je to dnes. To znamená, poprvé máte možnost se odlužit v velhutě tří let, ale po druhé už pět let. To si myslím, že je v pořádku a je to součástí toho systému. Poslední zpřísnění za mě, a také to tam je, ale bude kolem toho debata, musíme to ještě e, jako precizovat. je hodnocení toho dlužníka při vstupu do té insolvence na základě individuálního posouzení. To znamená, kolik je schopen splácet a v momentě, kdy mu to v té době těch tří let extrémně klesne, extrémně je míněno o 25% a více, tak začít to s ním řešit, jak je to možné. To je ochrana jednak těch věřitelů, že oni s něčím počítají, ale a vlastně i poctivého záměru toho dlužníka. Že on tam do toho odlužení jde s nějakou vizí, aby se ve třech letech zbavil něčeho, co není schopen toho dostat, to se týká vícečetných exekucí, e, tak není možné, že prostě po roce najednou zázračně vydělává méně, méně posílá, jo? Tak to prostě je potřeba tohle to řešit. Tak, za mě dvě poznámky k tomuhle. Navíc, nad to. Za prvé, řešíme to po roce a půl, je to pozdě. Je po lhůtě, Evropská unie s náma již zahájilo řízení, zahájila řízení, hrozí nám pokuta. Pan minister to ví, nevím, proč to rok a půl čekal, nebo rok na ministerstvu. Druhá poznámka, budu připravovat pozměňovací návrh, který udělá ještě jednu věc, aby to opravdu mělo ten správný efekt a to je narovná výši splátek v momentě, kdy máte přednostní pohledávky na úroveň splátek, které máte u exekucí. Protože dneska ten stav je takový, že když jste v exekuci, tak vám zůstává více peněz, než když jste v insolvenci. Což pro spoustu lidí znamená, že je to pro ně důvod, možná výmluva, nevím, nejít do insolvence, nejít do odlužení. Jo, protože řekne, já v té exekuci mi zůstane víc. A pro mě je to hranice mezi tím, abych zaplatil nájem, výdaje a tak dále. Tak pokud chceme ty lidi přimět, aby šli do odlužení, a zejména ti, kteří mají pět a více exekucí, není možné, aby se toho zbavili nikdy. Věřitelé, kteří jsou další v pořadí, nemají šanci, že by z takového dlužníka něco dostali, tak je lepší, aby šli do odlužení, pak začali, vlastně to bude restart, pak začali od znovu, a tím vlastně to pomůže jim, pomůže to věřitelům, pomůže to státu, protože oni často pak jsou v šedé zóně. Ten, kdo má deset a více exekucí, tak jednoznačně funguje v šedé zóně. Neplatí daně, neplatí sociálko a tak dále. Takže narovnání těch splátek. Takže zkrácení, to je jeden motiv, jedna motivace, druhá motivace narovnání těch splátek. <coughs> to tam chybí, takže doufám, že ve druhém čtení se na tom shodneme. Druhá Taková aktualita v rámci ochrany spotřebitele. Minulý týden jsem měl podvýbor pro ochranu spotřebitele a tady bych se s váma chtěl podělit o jednu jakoby, zajímavou informaci a zajímavá data týkající se fungování ERU, energetický regulační úřad. Tak, protože já jsem se jich tam ptal, protože dneska čím dál více lidí a je to dobré před tou zimní sezónou znát ty, ty věci, které ty lidi trápí, s čím se na ERU. Obracejí. Zajímavé je, že počet podnětů od spotřebitelů klesá. V roce 2022 jich bylo 22 tisíc. V polovině roku 2023 letošního jich je 7, to znamená jich bude řekněme 14. Tam to, ty podněty k, jakoby klesají výrazně, výrazně klesají. Ale co roste je počet sporů. Podívejte se na to, 2021 138, 2022 440, to je víc než třikrát tolik. A k 13. 8. 2023 456. A to máme před sebou pět měsíců ještě. To znamená, že tady aktuálně tohleto se ukazuje jako velký problém, že ti lidé si těch podnětů jakoby klesá, ale když už do toho ti lidé jdou, tak už jdou fakt jakoby do sporů a že tam je nějaký problém, evidentně. Evidentně prostě Eru začíná mnohem více řešit problémy mezi spotřebiteli a dodavateli. Aktuálně nejčastějším podnětem mimochodem není výše záloh, což já jsem očekával, já jsem se na to ptal, že si mi lidé, vy si mi stěžujete, že ty energetické společnosti dávají vyšší zálohy, pak má ten člověk sice přeplatek, ale v tom měsíci jako má jakoby docela problém s tím rodinným rozpočtem, s cash flow, jo, když má zbytečně vysoké zálohy v momentě, kdy teďka ty ceny energií klesají, tak to ku podivu ne, ale co se teďka dost často řeší na Eru, je automatická prolongace smluv, automatická prolongace smluv, takže mě to znovu, na, mě, nás tam upozornili na to, aby my, co jakoby komunikujeme s veřejností, aby jsme opět jak si o světu šířili a varovali před tím, abyste se pečlivěji dívali na, na, konce smluv, které máte, na konce fixací různých, abyste to sledovali, abyste jako nespoléhali na to, že ta společnost energetická vám to dá dopředu vědět, abyste věděli, kdy vám to končí a kdy máte možnost už nepokračovat, přejít někam jinam. Jo, ty automatické prolongace, jsou jakoby na hraně, ale opravdu je to o tom, že ti lidé prostě jsou k tomu pasivní. Takže to je teďka fakt jako nejčastější věc, nejčastější podněty na eru a nejlepší je k tomu předcházet, aby k tomu vůbec nedocházelo a my jdeme na politickou hyperkorektnost. V rubrice politická hyperkorektnost tu mám správnou ideologickou výchovu z Německa zase vidíte odkaz na článek s titulkem O sexu už ve školce v Německu budou děti zkoumat své tužby i gender. Německé školky i školy prochází malou genderovou revolucí. Tamní vzdělávací zařízení se stále více otvírají pokrokářskému kurzu, který určují transgenderoví aktivisté placení z veřejných peněz. Německý list Die Welt ve své nedávné reportáži líčí situaci v nejlinatnější spolkové zemi, v severní Políně ve Stválsku, kde má věci pod palcem tamní ministerstvo pod taktovkou strany zelených. Tak to se potom ani nedivím. A pak, že politika do škol nepatří. Koncept výchovy jednoho z center denní péče ve městě Kerpenu u Kolína nad Rýnem zahrnuje vytváření chráněných intimních místností, kde by malí Němci mohli fyzicky zkoumat své tělo sexuální služby text teoretického manuálu argumentuje, že masturbace je něco normálního a tak dále a tak dále. Na děti tam v zásadě cílí transgender propaganda se svými tezemi. Například, že transexuále mohou mít děti a že biologickou rodičkou může být i muž. Ještě no, jo, biologickou rodičkou, žena, může být muž, pokud se tak zrovna dotyčná osoba cítí. To, když takhle řeknete tomu dítě, jo, ať to, rozumíte zase, aby jsme si rozuměli, ať to takhle někdo má, ale přece tohle to nemůže být součástí výchovy. Jo, ještě jednou, biologická rodička může být muž, jenom když to před vizualizujete, jo, představujete, proč, proč to, proč to, ať se tak cejtí, nikdo tady nikomu nik nezakazuje, nikoho nedehonestuje, ale přece není možný tohle jakoby těm dětem, tohleto podsouvat v rámci, v rámci výchovy. Mimochodem, to je třeba jeden z důvodů, proč já jsem zásadně proti ratifikaci Istanbulské umluvy, protože ta právě o té výchově v ta oblasti toho genderu právě hovoří. Takže za mě tudy cesta nevede a my jdeme na dvojí metr. Dnes tu mám pro vás krásný dvojí metr o tom, jaký ruští a běloruští sportovci k nám mohou a jaký ne. Jo, protože už se v tom opravdu málo kdo vyzná. Tak si určitě vzpomenete, že ruské běloruské tenistky se sem nedostaly. Tady máte k tomu i obrázek, aby jsme, aby jsme to mohli porovnat. Policie na Pražském letišti nepustila do Česka-ruskou tenistku. Smůlu mají i další. Dokonce mezi nimi byla i teniska, která odsoudila mezi prvními ruskými sportovci válku na Ukrajině. Naproti tomu, minulý týden se odehrálo to, že sem byli puštěni ruští a běloruští fotbalisti. Tady to vidíte, Blamáš odvrácena, Plzeň bude hrát. Česká vláda souhlasila s udělením víc pro fotbalisty Tobolu z Ruska a Běloruska. Tady máte obrázek a tady máte i celý článek. Jo? Takže příběh trojice ruských a běloruských fotbalistů z kazeského Tobolu kteří přiletěli do, na odvetu konferenční ligy do Plzně má pozitivní rozuzlení. Vláda České republice kvartetu hráčů, kteří pocházejí ze zemi, když se podílejí na napadení Ukrajiny, udělila vstupní víza. Jo, tak tady vidíte, eh, takže jednou jo, jednou ne. Jo, jako, Já jsem slyšel to vysvětlení, že tam oni jakože reprezentují přímo to Rusko, zatímco tady oni jsou jako ruští sportovci v kazašském fotbalovém týmu. No jo, problém v tom, že ty tenistky sice jakože reprezentují Rusko, ale nehrají pod hlavičkou Ruska, ani nemají žádné jakoby znaky. Jo, takže to je jako výmluva. No ta bene na jiných turnajích v Evropě nebo ve Spojených státech se účastnit mohou. No prostě je to zmatek. Takže vláda potom, to je tady další zase Text. dneska máte těch tě odkazů hodně, ale je potřeba to vždycky zdrojovat, tak tady vláda už potom se shodla nějakým způsobem na to, jak tenhle ten dvojí metr tedy, jak to vyřešit, takže tam je to tak, že bez znaků a vlajek mohou rusové a bělorusové v Česku soutěžit. Rozhodla vláda. Když to vemu stručně, to tedy popíšu, že ten postoj zní české vlády následovně. Pokud sportovci nevystupují pod vlajkou Ruska nebo Běloruska, ale to nebylo ani u těch tenistek, jo? Teda, nereprezentují tyto země a nenesou sebou znaky Ruské federace, nebude jim účast na soutěžích včera zakázána. Tak snad už to teďka bude jasné, už to nebudou e, ty dvojí metry. E, a otázka je, to jsme u sportovců. A jestli se to samé tedy udělá i u umělců? To je taková řečnická otázka na závěr. A my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Tentokrát jsem si pro vás připravil dva komentáře, které mají vlastně něco společného. A to je, jak odůvodnit nějakou kritiku tím, že tam do toho v propašuju babiše. Ať s tím vůbec nesouvisí. Nebo to tím Babišem omlouvám. Uvidíte sami. První je poslanec Matěj Ondřej Havel, který dal tweet, kam zabudoval Babiše, ať s tím vůbec nesouvisí, a nikdy tohle to neudělal. Každý správný autokrat ví, že budovat kult osobnosti se musí, musí už od školy. Nás jen může těšit, že něco podobného nenapadlo Babiše. To by si děti ve škole přečetli, kolik žaludků má kráva nebo kdo je autorem Hinajsovy opony. No a teď tam je odkaz na článek na novinky. Pravda bez síly stojí za málo. Opravenou školu v Budapešti zdobí Orbanovi citáty. Eh, takže proč eh, k článku týkající se eh, opravené školy v Budapešti eh, zabudoval poslanec Matěj Ondřej Havel Babiše, zvlášť v momentě, kdy, jak on tam sám napsal, že nás může těšit, že něco podobného Babiše nenapadlo. Jo, takže nenapadlo, ale stejně ho tam do toho jakoby dám a vlastně ho spojím jako s autokrací. Jo, jako tady autokrat, tento cpé těm dětem, nějakou svoj, nějaký svoje názory, nějakou svoji ideologii. Babiš to sice nedělal a přes toho tam jako do toho jako narvu. Dobře, že by to udělal nějaký příznivec pěti koalice, chápu, ale proč to udělá poslanec? Nerozumím tomu. to je ta obsese. A ještě, ještě, jeden kontext vlastně mě teďka napadá, to má. Nezapomeňte, že my jsme jako hnutí v opozici. Babiš je opoziční e, poslanec. Demáš, ještě bych jako jakž tak chápal, kdyby ta kritika šla v momentě, kdyby jsme byli ve vládě a on byl premiér. Jo? Tak, tak by ho kritizovali za všechno i za něco, co neudělal. Ale že se koaliční poslanec takhle pouští do opozičního, to je teda opravdu, si myslím, světová rarita. No a z podobného ranku je, že eh, lidé by se neměli urážet, eh, respektive eh, pokud eh, to není výjimka, a výjimka je, když je někdo vnutí ano, pak je to povoleno. Pak můžete někoho urážet, je body shaming a podobně. Já jsem před několika týdny dal takovou veselou záležitost na Twitter, jak se, jak se nějaká žena dostala takovým jakoby saltem, nebo gymnastickým takovým trikem do, do auta, do svého auta. No na to mi tady nějaký Zdeněk Kleplík napsal. Tak to určitě vás by do toho auta musel někdo vhodit. Jakože jsem malý. Teď je tam ten obrázek, vidíte. Já jsem na to nějakým způsobem eh, reagoval a on také. Tady nejde o tělesnou schránku na jednou. Mě by zajímalo, jestli by to napsal, kdybych já měřil dva metry, že jo? To by nenapsal. Jo? Ale na jednou se brání, že nejde. Ale o křivácký charakter lidí v politické divizi Agrofert zvané ano. Mimochodem, tohle jsou zase šíření, to je hoax. Jo, to je zase hoax. Krásný. Politická divize Agrofert. Tak mi ukažte nějaký důkaz. Politické divize Agrofert, jo? Není. To je, to je prostě, už to, oni to říkají automaticky, ale tady není ten kontrolor, který by řekl, tohle je hoax. Takhle to není možné psát. Tak si z vás dělám alespoň srandu. Budíš vám k dobru, že patříte k inteligentnější části sekty. Já jsem mu zase na to něco reagoval a on napsal sloužit špatnému, sloužíte špatnému pánovi, takže se nemůžete divit. Jinými slovy, to je omluva. Když jste v hnutí, ano, můžete být urážen. Takhle se věci mají. Když by to samý udělal eh, nějaký příznivé zhnutí, ano, poslanci za pěti koalici, tak to už by bylo špatně. To už je vidět, že jakoby hrubne ta společnost, eh, jo, jakože, eh, že, se, eh, že, se, rozšířují ty konflikty eh, a, a tak dále, a tak dále, že se zvyšuje agresivita. Mezi, mezi, lidmi, mezi voliči. Jo? Tam je potřeba a, a, politici by k tomu neměli přispívat a tak dále. Ale když je to vůči ano, tak je to dovoleno, protože sloužím špatnému pánovi. Zase sloužit špatnému pánovi. Víte, co tweet, to nějaká urážka nebo, nebo nálepka eh, od těch lepších. Já vždycky říkám, pak se teda bojím, jak teda reagují ti horší, když takhle reagují ti lepší, ti vzdělanější, ty z těch měst, že jo, co vždycky volí, volí správně. Tak. Tolik, tolik z, této, z této rubriky, tím se s vámi pro tento týden loučím a opět připomínám, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílém a těším se na vás příští týden opět. Naviděnou, naslyšenou.